Tak my jsme splnili to, co jsme chtěli. Od začátku vlastně jsme chtěli zlepšit obranu oproti včerejšímu zápasu, což se nám povedlo. Soupeř nedal tolik bodů v prvním poločase. Do druhého poločasu jsme chtěli nastoupit agresivněji než oni, zase se odpíchnout od obrany. Myslím si, že jsme splnili to, co jsme měli. A 2-0. Rozhodně ten začátek, když jsme přesná že hned na začátku tady vzali trošku víc spachetou proti třeba včerejšku. Určitě si myslím, že jo, že když takhle nastoupíte do zápasu a vyhráváte hned, nebo uděláte si hnedka nějaký bodový náskok, tak se potom celé to utkání odvíjí úplně jinak, než když to je do poločasu vyrovnaný a pak se to vlastně utrhne, nebo je to vyrovnaný celý zápas. Je to opravdu zápas playoff, kde se všema těma emocema to, že na tyhle zápasy nejsme úplně zvyklí, že by to takhle jistřilo. Určitě v české lize tady to playoff je takový opravdu tvrdší než oproti normální sezóně, ale tak to asi k tomu patří, no, k tomu playoff, co si myslím já. Tak oproti tomu včerejšímu zápasu už uteklo na začátku, bylo cítit, že Viktor se Šimonem vám chybějí. Že prostě dneska to nešlo. Jo, tak jsou to určitě naši klíčoví hráči, hráči ze základní pětky, z hlavní rotace, tak to určitě bylo znát, hlavně na doskoku a ty body, no, prostě jsou to naši dva klíčoví hráči a dneska jsme postrádali. Ve druhé půli už jste se potom ale chytli, zvlášť ty, tak je to třeba do toho třetího zápasu v Brně, takový odrazový musel, že byste to ještě mohli zkusit zdramatizovat? Jo, tak určitě my do toho našeho zápasu domácího jdeme s tím, že chceme určitě vyhrát a jo, ta druhá půlka jenom ukázala, že na něj aspoň trochu máme, že s nimi můžeme hrát a těšíme se na třetí zápas. To vypadá, že co se týká emocí, že to je ještě jako vyhrocenější než třeba ta vaše série z USK, kde to bylo výsledkově vyrovnaný. Čím to, že se takhle špičkujete na hřišti? Tak to netuším. Asi každý družstvo je prostě, chceme do toho dát co nejvíc a ty emoce jsou u toho normální, no a prostě občas se chytneme. To je celý. Já zhodnotím utkání a zhodnotím ještě jednu věc, protože si myslím, že po 13 letech nejvyšší soutěži si to můžu dovolit. A to věcí začnu. A to je, jestli Nymburk chce uspět v evropském poháru, tak prostě v Čechách musí čekat, že občas se proti němu někdo postaví čelem a bude s nima chtít bojovat. A je jenom otázka, jestli okolnosti tomu dovolí, protože mně se prostě nelíbí některé věci a těžko s tím bojovat. A teď nenarážím vůbec na rozhodčí, já narážím na chování a budu konkrétně Retina Obasohana, jestli tohle je nejlepší obránce ligy, který ve včerejším utkání byl skoro 20krát na zemi, furt padá, furt někde má trash talk na naši lavičku, na naše hráče. Kluci čeští mě říkali, že je výborný do šatny, do party, možná je, ale jakmile si vezme dres, tak se chová jako neuměrně tomu hodnocení toho, že je obránce sezony, protože ten jeho Hollywood je smutný. A musel jsem se k tomu vyjádřit a mám na to právo. A ještě k jedné věci se vyjádřím, která mě dost mrzí. A to je, že Franta Rilich, reprezentant do 20 let, dneska nehraje ani minutu. A Peca Šafarčík, reprezentant české reprezentace, hraje posledních 8 minut. Je to smutný. Já jsem rád za to, že jsme druhý poločas vyhráli, protože v poločase jsem nabádal kluky, že chci, aby jsme aspoň poločas vyhráli. Prostě první poločas nám nespadlo zvenku, tahali jsme nohy, byli jsme unavenější. A ještě jednou gratuluju Nymburku k vítězství a snad se lidi zamyslej, kam kráčí český basket.